Dobrý den, taši delé. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama vítá závazek představitelů zemí G7 dosáhnout světa bez jaderných zbraní. Tibetský exilový prezident ukončil cestu po Evropě a odcestoval do tibetských osad na severu Indie. Tibetský exilový prezident opětovně vyjádřil naději na skutečnou autonomii Tibetu. Uplynulo 28 let od zmizení 11. tibetského Panchen Lamy a Tibetané požadují informace o jeho zdraví. Tibetané ve Švýcarsku a v Austrálii žádají propuštění 11. Panchen Lamy. Mexičtí poslanci vystoupili v mexickém parlamentu na podporu Tibetu. Organizace Spojených národů se dotazuje Číny na situaci tibetských žen v Tibetu. Tibetská exilová ministryně zahraničí ukončila oficiální návštěvu Jižní Indie. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy pro Severní Ameriku hledá podporu pro přijetí zákona o Tibetu. Australská všestranická parlamentní skupina pro Tibet uspořádala Tibetský den. Jeho svatost Dalajlama uvítal nedávné prohlášení vedoucích představitelů zemí G7 na summitu v japonské Hirošimě, kteří za svůj cíl označili svět bez jaderných zbraní. Jeho svatost označil tento krok za pozitivní iniciativu a dále uvedl, že podobné závazky představují silné poselství a uznání naléhavosti ukončení hrozby, kterou tyto zbraně pro lidstvo představují. Po úspěšném zakončení návštěvy Dánska, Spojeného království, Norska a Německa podnikl Sitjong Pempa Tsering hodnotící cestu po tibetských osadách v severoindickém státě Himachal Pradesh. Setkal se se členy tibetských komunit v těchto oblastech a navštívil školy, kláštery, místní zdravotnická centra, úřady a organizace občanské společnosti. Během své návštěvy Evropy se Sitjong Pempa Tsering sešel s předsedou severského think tanku pro technologie a demokracii, s dánskými poslanci, s řediteli dánské organizace pro lidská práva a se členy zahraničního výboru v dánském parlamentu. Sitjong se také setkal s tibetskou komunitou v Mnichově a ve Frankfurtu. První oficiální návštěva Sitjonga Pempy Tseringa v Dánsku byla zakončena setkáním s členy správní rady organizace Danish China Critical Society, ke kterému se rovněž připojili zástupci nejrůznějších dánských mládežnických politických stran. Během své nedávné cesty po Spojeném království hovořil Sitjong Pempa Tsering se Sarou Montegu ve 23-minutovém pořadu BBC Hard Talk o řadě problémů týkajících se Tibetu. Na otázku, co chce pro Tibet, odpověděl, že usiluje o skutečnou autonomii nejen podle jména, ale i ve skutečnosti, vycházející z reálné současné situace a že chce vyřešit čínsko-tibetský konflikt nenásilnou a mírovou cestou prostřednictvím jednání, která by měla být oboustranně prospěšná a trvalá. Na květen připadlo 28. výročí násilného zmizení 11. tibetského Panchen Lamy, známého jako Gedun Chökyi Nyima. Při příležitosti tohoto výročí vydalo oddělení informací a mezinárodních vztahů ústřední tibetské správy prohlášení s dvojím požadavkem. S výzvou čínské vládě, aby zveřejnila informace o místě pobytu a zdravotním stavu 11. Panchen Lamy a jeho rodičů a s výzvou čínské vládě, aby respektovala základní lidská práva Tibeťanů, včetně okamžitého zastavení nuceného mizení významných tibetských náboženských představitelů, vůdců a obhájců lidských práv.
V prohlášení je dále uvedeno, že 28 let trvající únos Panchen Lamy je hrůzostrašnou připomínkou brutálního útlaku Tibeťanů ze strany čínského koloniálního režimu. Tibeťané a příznivci Tibetu z celého světa si připomněli 28. výročí nuceného zmizení 11. tibetského Panchen Lamy. Tibetské skupiny ve Švýcarsku, včetně švýcarské parlamentní skupiny pro podporu Tibetu, kolektivně obnovili svou výzvu k propuštění 11. Panchen Lamy Gedun Chökyi Nyimi, který 17. května 1995 nuceně zmizel. V rámci kampaně za propuštění 11. Panchen Lamy ctihodný Zikya Rinpoche, opat Panchen Lamova sídelního kláštera Tashi Lumpo, vypovídal o případu Panchen Lamy v OSN před zástupci podobně smýšlejících států a setkal se zástupkyní stálé velvyslankyně Spojených států amerických při OSN a s velvyslankyní tchajwanské delegace v Ženevě. Kromě toho tibetská komunita v Ženevě uspořádala 17. května pokojnou demonstraci před sídlem Organizace spojených národů a vyjádřila svou podporu a solidaritu. Během řádného zasedání Mexického kongresu poslanec Salvador Caro Cabrera a poslankyně Inés Parra Suárez povstali, rozvinuli asi na 20 minut tibetskou státní vlajku a provolávali přitom svobodu Tibetu. Le damos la más cordial bienvenida a este recinto, le deseamos mucho éxito en su nueva gestión, en su responsabilidad como embajador de China en México y nos da mucho gusto recibirlo aquí como embajador de la República Popular de China. Adelante. Concentration camps. Bienvenidos. No concentration camps. Liberen los uigures, cancelen los campos de concentración. Protest proběhl v reakci na přítomnost nového čínského velvyslance v Mexiku v prostorách parlamentu. Oba poslanci jsou zakládajícími členy skupiny zákonodárců a přátel Tibetu v Mexiku, kterou tvoří 19 zákonodárců z 5 politických stran. V květnu vznesl 23členný expertní výbor OSN pro odstranění diskriminace žen naléhavé dotazy směrem k čínským delegátům ohledně situace žen v Číně, v regionech pod její kontrolou, včetně Tibetu a ve zvláštních administrativních oblastech Hongkongu a Makau. Odborníci na probíhajícím 85. zasedání výboru, které bylo zahájeno 8. května, přezkoumali dodržování Mezinárodní úmluvy OSN o odstranění diskriminace žen ze strany Číny. Zasedání se zúčastnilo více než 40 čínských delegátů. Nedokázali však opět dostatečně odpovědět na dotazy, což vedlo k opakovaným zásahům předsedy a zpravodaje, kteří delegátům připomínali, že mají na otázky vznesené odborníky poskytnout konkrétní odpověď. Před zasedáním zaměřeným na vyhodnocení postupů Číny vystoupily na veřejné informační schůzce svolané výborem pro Tibet tibetské skupiny, jmenovitě kancelář zástupce jeho svatosti Dalajlamy, Asociace tibetských žen a Advocacy Coalition a upozornili výbor na situaci tibetských žen. Tibetská exilová ministryně zahraničí Norzin Dolma obdržela pozvání, aby vystoupila jako hlavní mluvčí na semináři pro více než 250 studentů a 50 zaměstnanců právnické fakulty v jihoindickém Bangaluru a aby promluvila o Tibetu, ústřední tibetské správě a dalších záležitostech. Ministryně hovořila o politice střední cesty, která je vizí jeho svatosti Dalajlamy pro vyřešení dlouhotrvajícího tibetsko-čínského konfliktu a je přínosná pro obě strany. V rámci oficiálních aktivit ve městě Mysore ministryně oslovila kolem 300 vysokoškolských studentů. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy Namgyal Chedup a úředník Kunga Tashi z tibetské kanceláře ve Washingtonu
nedávno uskutečnili 4denní oficiální návštěvu tibetské komunity v Minnesotě, kde se setkali s tamními Tibetany. Oba promluvili na shromáždění v místní tibetské škole, seznámili Tibetany s aktivitami tibetské kanceláře, zúčastnili se oslavy výročí založení Organizace tibetské mládeže a diskutovali s tibetsko-americkou organizací v Minnesotě o zhmotnění vize tibetských měst. Na setkání s tibetskou komunitou v Minnesotě zdůraznil zástupce jeho svatosti Dalajlamy význam urychleného vyřešení tibetsko-čínského konfliktu a vyzval Tibetany v USA, aby spojili síly ve snaze zajistit podporu zákonodárců pro schválení návrhu zákona o konfliktu mezi Tibetem a Čínou. Australská parlamentní skupina pro podporu Tibetu uspořádala tento měsíc v budově parlamentu akci nazvanou Tibetský den. Setkání zprostředkovaly místní tibetské organizace společně s tibetskou komunitou. Cílem akce bylo dát novým parlamentním přátelům příležitost dozvědět se něco více o Tibetu a jeho současné situaci. Na setkání se místopředsedkyně sněmovny reprezentantů, poslankyně a senátorky, z níž některé nedávno navštívili Dharamsalu, podělili o své zkušenosti ze setkání s exilovým tibetským vedením a o svém hlubší porozumění tibetské problematice a náhled do života tibetských uprchlíků v exilu. Setkání se zúčastnilo přibližně 20 poslanců a poslankyň a jejich zaměstnanců. To byly zprávy za uplynulý měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tak, tuk, že